Takže, jak bylo řečeno, moje jméno je Martin Huněk a taky používám Česko. Začnu nějakým způsobem popularizačně, taky jako základem, o čem vlastně to celý je. Co byste řekli, že je tohle? No, řekněme, že my jsme byli všichni počítače a tak bychom nejspíš potom byli schopni zjistit, že je to Ethernet. No a protože většina z nás patrně bude narozená před rokem nějakých 96, tak nebudeme vědět, co je ten step payload. No, tak jaký by bylo takový řešení, když něčemu nerozumíme? Nechat si to přeložit. Jo, takže vzít paket a nechat ho někde přeložit. No, já jsem ho schválně dal do Google překladače a on zjistil, že je to angličtina. Když jsem tam dal čtyřkový paket, tak jsem myslel, že je to arabština. Tak, jak my to máme přeložený, tak už víme, že se jedná o IPv4 paket, poznali bychom z toho, že je to nějaký multicastový DNS-ko. Tak, takhle nějak vypadají ty hlavičky, čtyřková, šestková, to asi není potřeba nějak zvýrazňovat, není potřeba znát úplně ty detaily, jenom jsou jiný. Takže už máme na 64. To je ten náš překladač, který překládá z šestky na čtyřku a obráceně. Tak, takhle by nějak vypadala ta, to nasazení toho na 64 DNS 64. No a pak tady máme další část toho DNS 64. Tak co je to DNS 64? To je něco takového. Jo, odkáže vás to pro ten čtyřkový provoz přes nějakou šestkovou adresu, takže nějakou objížďkou. Takže finálně to bude vypadat nějak takhle. No, to by bylo k tomu teoretickým úvodu, jak to vlastně funguje všechno. No, teďka další technologie, které jak se brání tomu, aby to fungovalo tak, jak to fungovalo teďka. DNS over HTTPS. No, co v podstatě to provede, že neuvidíte tu ceduli. Aspoň ne v případě toho RFC 7050, který se používá do teďka a který funguje. Tak pro tyhle lidi, kteří použijou DNS over HTTPS, tak to nefunguje. No a pak tady máme další technologie, která tomu trošku překáží, to je DNSSEC. To je taková cedule, která vás upozorní na to, že v případě, že tam došlo k nějaký modifikaci záznamu a že něco není v pořádku. No, takže jaký máme současné řešení tohleto detekce? Tak hlavní, který je používaný, to RFC 7050. To v podstatě funguje v nějakých krocích, že se to zeptá na čtyřáčkový záznam pro adresu, kterou nemá šestkovou adresu, pro hostname. Dostane nějakou adresu, zeptá se na její PTR záznam, pak se zeptá zase na čtyřáčkový záznam toho PTR záznamu. Pokud tohle to všechno sedí, detekce proběhla a ta klientská stanice ví, že je použitej na 64 DNS 64. No, neřeší to ale úplně všechno. Neřeší to taky priority na 64 prefixů, to není jak úplně důležitý. Ale kdy to nefunguje, když nemáte DNS 64 na DNS, který používá ten koncový klient, na koncový zařízení. Pak nemá vlastně kdo odpovědět na ten první dotaz. No a další věc, která není úplně v pořádku, je bezpečnost tohohle toho. Vidíte někdo ten problém, který tady je v tomto postupu? Z ohledu bezpečnosti. Ten první vlastně je na doménu .arpa. A vy nemůžete dostat klíč k tomu, aby se podepsali záznam v .arpa. Jo, takže už od začátku vlastně nemáte jak ověřit, že vám to nikdo nepotvrdil hned na začátku. Jo, protože pokud byste vlastně zachytili ten první paket, odpověděli na něj dřív, tak ty další ověření už proběhne v pořádku. I když vlastně by to přidal útočník. Tak, další řešení. Sváně taková anketa, kdo z vás provozuje jakoukoliv IPv6 síť. Jo, pár rukou tady nahoře je tak půlka, řekněme. Kdo z vás používá port control protokol?
a nikdo se nepřihlásil. Jo, takže to je hlavní důvod, hlavní slabina toho z toho řešení. Jo, protože port control protokol vám umožňuje nějak dálně zpravovat NAT. Je to napsané v tom RFC 7225. Je to poměrně zajímavý protokol, ale není používaný. A vyžaduje to práci admina. Tak, tady mi vypadl další slide. Další možnost je přes DHCP option. Existuje RFC 8115, který vlastně přidává volbu signalizace toho na 64 prefixu do DHCP V6. Zase, z těch lidí, co se přihlásili, kdo z vás používá v síti pro přidělování adres DHCP V6? Jo, je to tak čtvrtina těch, kteří se přihlásili předtím. Jo, problém s DHCP V6 je takový, že není povinný. Jo, takže třeba Android by vám s ním nefungoval, protože tam jsou nějaký náboženský problémy mezi nimi. Tak, pak existuje několik draftů, který tam co řešili taky. Prvním z nich je draft na skupině Sixman, kde přidává ten prefix 64-kovej přímo do router advertisementu. Jo, což je dobrý v tom, že vlastně máte konfiguraci té služby v jednom paketu. Jo, řeší to veškeré ty problémy, které vlastně jsou specifikované v tom RFC 7051. No a se nevýhody má, že vyžaduje ten lokální překlad toho DNS64 na tom klientovi. Jo, což může být pravda pro počítač, může to být pravda pro telefon, ale nemusí to být pravda pro hlubší zařízení. No, vyžaduje taky, aby to, co bylo implementované přímo v systému. Jo, takže by se musel nějakým způsobem změnit ten resolver přímo v systému a zpracování toho router advertisementu. Nyní je taky pevná délka prefixu nastavená na lomeno 96, což nemusí být problém, může to být pro někoho problém a v další verzi už to tam má být, i aby to podporovalo jiný délky prefixu. No a protože jsem se tím zabýval taky, tak jsem napsal taky vlastní draft. Takže jsem tam navrhl to, že by se to detekovalo pomocí SRV záznamů v DNS. Což by mělo tu výhodu, že vlastně už na začátku se ptáte na vaší zónu, tedy už máte možnost ji podepsat. Co tam je docela trochu problém, je detekce té lokální domény. Máte možnost to províst třeba přes DNS search list z RAčka, option 24 z DHCPčka, PTR záznamem, pak existuje návrh takzvaný Universal RA, ten to je taky ve stádiu draftu teďka. Těch možností, jak to detekovat, je víc. No, jaký to má výhody? Měl by to výhodu v tom, že to je podepsané od začátku, že by to fungovalo i s cizím DNS, což znamená i pomocí DNS over HTTPS. No a protože to pomocí SRV záznamu, SRV záznamy mají priority, tak by to mělo taky priority, takže jsem mohl použít víc těch nad 64 prefixů, kdyby to někdo potřeboval. No a nevýhody je ta detekce té lokální domény, což je ta těžší část. No a vyžaduje to DNS k tomu, aby to fungovalo, což znamená, pokud budete používat přímo adresy, tak to fungovat nebude. Takže to neplní vlastně všechny ty požadavky toho RFC 7051, ale to ta 7050 taky ne. No, jak by to mělo vypadat, podle mě, tak by nějak vypadal ten záznam, tady máte klasický SRV záznam, tady jsou ty záznamy, které tam navrhují v tom draftu. Jo, takže by se použil nějaký NAT 64, IPv6 jako protokol, protože to je na L3. No a tady by se mohl použít vlastně dekadicky dílky masek. No a odpovědí by byl 4Ačkový záznam, eventuálně i 2Ačkový, abyste viděli i tu adresu, na který se to přeloží, ale to tam může být, nemusí. No a zároveň s tím ještě SRV záznam pro DNS64. Takže pokud by ten váš host nebyl schopný samostatného překladu toho DNS64, tak by se o něj akorát požádal o tu službu a dostal by tu adresu, včetně portu, na kterým to běží.
Takže čistě teoreticky by tady potom mohl být i port 443, pokud byste chtěli provozovat DNS over HTTPS vy sami. Tak, tady jenom schéma toho průběhu. Byl by to nějaký dotaz na to SRV, zpátky by se vrátil ten pool. Eventuálně v tom additional section by mohl rovnou přijít i ty záznamy, to je šestkový pool a čtyřkový adresa. No a eventuálně i ten DNS 64, ta služba jako taková. Tak, nějaký závěr k tomu. RFC 7050 je snadno nastavitelný, v podstatě stačí zapnout modul toho DNS 64 a zapnout ten překlad, to na 64. A máte ho v podstatě hotovo. Ale nelze validovat ten první krok, což může, nemusí být problém, záleží na tom, jak máte tu síť zařízenou vy. A vlastně potřebuje ten DNS 64, aby běželo na tom resolveru, který používají ty klienti. Jo, pokud klient použije jiný DNS, tak to nebude fungovat. Pokud použije prohlížeč DNS over HTTPS, tak to nebude fungovat. Potom je to DHCP, stejně tak jako ten 7225. Problém je v tom, že nejsou nasazený. Jo, tím, že to není nasazený, tak to nepoužívají ty klienti. Jo, tak, jako, zajímavý to je, je to způsob, jak to vlastně províst, ale vyžaduje to prostě, aby ten klient to uměl a ten server taky. No a pak jsou navrženy ty další řešení. Mně se docela líbí ten to era option, kdyby se to vlastně nastavilo rovnou v tom prvním kroku. No a kdyby to nešlo, tak třeba by se dal použít i ten SRV záznam. No závěrem, ono v podstatě to, co nebylo do DNS over HTTPS moc nutný řešit, protože těch externích DNSek použitých tolik nebylo. Ale ten DNS over HTTPS to rozbíjí, to RFC 7050. Takže to bude se dopadnout tak, že musíme najít nějaký jiný způsob, jak to řešit. Takže děkuji za pozornost. Tak díky. Máme tady takovou nepěknou věc, že jsme hodně v předstihu. To se obvykle nestává na konferencích, ale Radek Zajíc má určitě komentář. Ještě chvilku, já jsem to možná tady mutnul. Ne, tady si dělal RF mute nějaký. Otoč to. Tak, mačkej ještě jednou. Zkoušel jste, jak se chovají dnešní aplikace, pravděpodobně asi jenom browsery z DNS over TLS a DNS over HTTPS na NAT 6.4 DNS 6.4 sítích? Osobně jsem to neskoušel. Jestli ten IPv4 provoz je úplně nedostupný, nebo jestli dělají nějaký fallback? Protože podle mě směřujeme k tomu, že i když vymyslíme ty alternativní mechanismy detekce toho prefixu, tak nakonec asi skončíme u toho, že ta aplikace, která bude dělat DNS over TLS, over HTTPS, si bude muset tu detekci na 64 prefixu dělat sama a i informace, které získá z DNS over HTTPS, potom mezi protokolově přeložit na IPv6 adresu, aby věděla, kam má to spojení navázat. No přesně tak, ono to bude muset udělat nakonec ta finální aplikace, který to DNS over HTTPS bude používat. Jo, takže potom otázka, jestli v tomto případě cestou toho RAčka, kdy si vlastně ta aplikace sama bude žádat o RAčko a sama si z toho bude brát adresu a my se dostaneme do toho, že ten prohlížeč vlastně bude klient. To může být dost nereálný u aplikací, které třeba nemají schopnost rozumně pracovat s RAW sockety nebo vlastně vysílat ICMP dotazy do sítě, anebo u jazyků, které jsou příliš high level jako Java. Jo. A potom druhá otázka, jestli ten oni by neměli potom implementovat ten mechanismus třeba například toho SRV záznamu. Jo, protože oni se budou mět ptát pomocí toho DNS over HTTPS, takže by byli schopni ten dotaz províct taky. Jo, v tom si myslím, že by byla zase síla toho mýho návrhu oproti tomu RAčku. A třetí věc, která se objevila na IETF, bylo, že by se ta tečka ARPA nebo IPv4 only.ARPA
bral jako speciální jméno, který by se resolvoval lokálním DNSkem. Jo, to by bylo taky řešení, jakým způsobem to vyřešit. Jo, ale je to řešení jenom jednoho problému. Jo, neřeší to split zone. Nebo split view. Co znamená, že je nutné ve vašem návrhu použít DNS? Tas na slajdu. Jo. Protože vlastně v tom RFC 7051 jsou asi nějaký čtyři věci k řešení. Jedno z nich je, že ta detekce vlastně musí fungovat i v případě, když klient nepoužívá vůbec DNS. Jo, takže to je reference k tomuhle tomu. Jo. Tak, máme ještě nějaký dotaz? Žádný nevidím, tak děkuju. Martin Huněk. Upřímně řečeno, tohle jsem trochu čekal, takže mě to zase tak jako nepřekvapuje. Stala se taková, no, jak se to vezme, pro mě nepříjemná věc, pro pana Chota asi mnohem příjemnější věc. On se mu narodilo dítě a on má teďka úplně jiné starosti, než přednášet na konferenci. Byť tedy dneska ráno napsal, že přijde a on vlastně má ještě čas, jako pár minut, tak. Ještě má 20 minut čas, tak možná opravdu přijde jako na poslední chvíli. Přestávku k nákupu knihy. Hele, přestávka bude hned po té přednášce ve 14 hodin. Já si myslím, že zase jako dělat takhle přestávky blízko k sobě. Problém je, že když vám vás vypustím na přestávku, už se nevrátíte. To já to znám, jo. Takže to úplně ne. Takže místo toho otevřeme bod různé. A já s dovolením otevřu bod různé a zbývajících 20 minut do začátku přednášky pana Chota, který třeba ještě přijde, tak vám něco ukážu, co mě jako velmi zaujalo. A případně rozjedeme nějaké lightning talky, kdyby náhodou někdo ještě nějaký měl. A pokud teda pan Chot ani nakonec nepřijde, tak ještě mám jako v záloze jednu přednášku. Já nevím, jestli to je vidět, ale jo, je to vidět. No. Dneska je ten den výročí toho Tetrisu a zároveň je IPv6 den. A já jsem hledal, dal jsem do Google IPv6 Tetris a objevil jsem tuhle tu úžasnou věc. Jo? Někdo naimplementoval Tetris pomocí traceroutu. Takže když takhle traceroutu, tak mi postupně padá nějaká kostka. A já bych třeba potřeboval jako jí trochu otočit, tak na to třeba takhle dám jako subdomén 2TV, tím se otočí o 90, ještě jednou. Jo? Teďka třeba jako můžu trošku jí zastrčit dál doprava, takže 2-3x doprava, tak jde, jo. A můžete si to vyzkoušet taky, jo. Prostě stačí vám k tomu traceroute a šestková konektivita, protože samozřejmě je k tomu potřeba docela dost IP adres. Teď takhle schodíme dolů, jo, už máme první kostku dole, teďka si prostě takhle požádáme o novou kostku. Jak máme novou kostku, tak ji tam takhle jako trošku strčíme. Já jsem si s tím, když jsem to objel, tak jsem si s tím vydržel hrát asi půl hodiny. Je to fakt jako velká zábava. Jo,
Takže když to zarovnám, no jako, když se to naplní, game over, asi se restartuje a začne nová hra v pracovní době, ne, v noci. Já drtivou většinu věcí těch dělám v noci, protože to jsou nejlepší nápady, jako víte co, v pondělí třeba jsem se dozvěděl, že je to výročí toho Tetrisu, tak jsem v noci vyráběl to logo, aha, dvakrát otočený vypadá stejně, tak nevím, tak ještě jednou takhle. Jo, je to samozřejmě trošku jednodušší než klasický Tetris, protože tady máte neomezené množství času na to tu kostičku správně nastavit. Jo. Takže třeba teďka asi vím, že trošku jednu doprava a dolů zkusíme. Jo, tak jsem to zrovna vyšel. Ovládá se to normálně takovým tím gamerským. Dvojité V nahoru, to je otočení, Ačko je doleva, Dčko je doprava, Sko je dolů. No. A dají se ty písmenka libovolně stohovat, jo, takže můžete dát víc povodů najednou. Jo, takže teďka třeba, já nevím, teďka dám dvakrát doleva a dolů, bych řekl, to znamená AAS, jo, a mělo by tam spadnout rovnou, jo. A pak vždycky je potřeba si dát prázdnou subdoménu, jo, a tím si jako vyvoláte další kostku, aby spadla, jo. Je to prostě podle mě to úplně úžasný, úplně geniál. Já bych chtěl napsat Google klient. Jo, Je to prostě úžasná věc, jakým způsobem se dá prostě zneužít Traceroute. Když to vygooglíte, tak tam najdete ještě nějaký informace o tom, jak to jako funguje. V zásadě všechno je to na jednom počítači. Vidíte to, že celý ten vtip je v tom, že samozřejmě ten Traceroute nalevo ukazuje reverzní záznam. To znamená, že někdo musel do reverzní zóny pro tady tenhle ten šestkový rozsah nadspat spoustu kombinací, prostě pro všechny kombinace, vždycky pro každý ten řádek, že ten řádek má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 políček, tak pro těch 10 políček nadspal různé kombinace, no a následně vlastně ten, a pak tady je ještě, že jo, points.103, což je taky vlastně reverzní záznam, který vám ukazuje, kolik máte bodů, jo, a teď prostě jako vlastně tyhle ty informace, ta hra potom vlastně vždycky, když dostane ten váš pokyn zase, každý ten pokyn se vlastně zase přeloží pomocí DNS na nějaké jiné doménové jméno, jo, což je taky jako zajímavé. Takže tady prostě třeba S-ko je 4, jo, když dáme dvě S-ka, tak to bude 24, jo, a takhle nějakým způsobem je to, když dvě S-ka úplně nedávají smysl, co asi, když je to dolů, tak už to nemá, no, tak nějakým způsobem to zakódované, no a pak je tam vlastně celá jenom aplikační logika v tom na straně serveru, která ten paket traceroutovací skonzumuje a podle toho, kolik je tam nastavený hop limit, protože, dobře, možná bych měl začát říct, jak funguje traceroute, pro ty, kteří to nevědí, funguje tak, že posílá pakety s nízkou hodnotou hop limit, začne od hodnoty číslo 1, což znamená, že ten první router, který je na cestě, tak ten paket zahodí, protože je tam nulové TTL, protože tam nulový hop limit a vygeneruje chybu. A tuto chybu on zachytí a vizualizuje. Pak pošle ten samý paket s hopem limitem 2, a tím pádem zjistí druhý router, třetí router, čtvrtý router a tak dále. No a takhle vlastně může jít libovolně daleko. No a tenhle ten systém vlastně na druhém konci emuluje chování toho routeru, který když vidí určitý hop limit, tak si řekne, aha, takže tenhle ten člověk chce zrovna vidět jako pátý řádek toho herního plánu, tak mu pošle prostě pátý řádek herního plánu a zakoduje to vlastně do té adresy, ze které emituje tu chybu o tom, že to, já bych mohl udělat aspoň jednu řadu, co, tak tohle to nacpeme doleva, to by takhle mohlo jít úplně doleva, teď to otočíme nahoru, to ještě ne, tak ještě dvakrát, tak a teď to pošleme dolů, 103, tak teď se mi nedostal skóre, tak se musím podívat, no, teď nemám skóre, musím asi takhle, teď nemám skóre, hele, jednička, jo, už jsem myslel, jo, tak vidíte, že občas jako ta síť nefunguje spolehlivě úplně, takže někde se nějaká zpráva ztratí, ale tohle by tam šlo asi úplně normálně zastrčit. Tak, to byla věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, 13.17, 13.30, ještě pořád máme nějaký čas.